Jsem nejkrásnější na světě, jsem dokonalý. Není to moje auto, takže si klidně můžu tady jezdit v klidu. Jo, můžu chodit po střeše, po kapotě. Když se díváš, jak je ten zlom té kapoty. Tak sedni a jedem dálej. Já jsem menší, ale ty si... Kam dalej? Ale jak je ten zlom, Pavle? Tak Pavel může zůstat tu, otočí se tady u toho pařeza a my pojedeme navrch se otočit. Tam už je méně sněhu než tu, tak by to mělo být dobré. Takže tak sedni a jeď. Tady jak je ten zlom, tak ten si držet ve stopě. Ve stopě, no. Tak trošičku možná, ty máš hlavu výš, tak trošku doleva. Tak si Pavel, tak si sedni a ať jede, jo? A dívej se, jak mu to pěkně jde a pak si... Ale mi se zdá, že když tam sedím já, nebo teďka jak jsme stoupali tady to první stoupání, že mi ten motor strašně řval. A teď jsem ho skoro neslyšel. No však jo, musíš jít kolem 1500 otáček asi, jo? Normálně se rozjedu na jedničku, pustím spojku a pod tím plynem jenom ať to nechám, ono se to nedusí, ale ono to putá. Jo, to ucítíš, jak se to začne dusit, to cítíš, že to prostě, že to má odpor. Trošičku přidáš. No, možná je proto jsme tam tak lítali. Přesně tak. A začneš hrabat. To je to, jak jsem ti říkal, máš plný hodně kola, plynu. jo. Tady, já jsem třeba tady, jak jsem měl ten kousíček, tak já jsem měl skoro na volnoběh, jo. Kdybych jel rychlejš, tak se tu nedostanu. Když nepřidám plyn, že mi to zdechne. Ne. Hrozně pomaličku. Víš co, ale i kdyby ti to zdechlo může, ale je to lepší, než když máš mototáček a takhle to zahrabeš do země. Přesně tak, pomaličku, když radši to nech cipnout, jo, pak si kousek couvneš, rozjedeš se znovu a jedeš. No. Než se zahrabat a zůstat vyset. Tak už jeďte, já to zdokumentuju. Jdeš tady Silvo? Jo, my to zvačou. Půjdeš tak s těma lidí a... Nech si odstup. Akorát jsem tam dal parkovačku a mi to zdechlo. Ten automat. Máš si prej nechat odstup. Pane řidiči, požil jste? Jo, já To už vystřízlivé. Adrenalin udělal svoje. Bych mu to taky odřídila. Já se sice bojím, ale myslím si, že... Ten zlom té kapoty, ten zlom, když ho člověk vidí ve stopě, tak ty kola... To není ani střepolku. A rozsvíť si. Bere energii. Tak možná tobě. Že právě nevěděl, jestli jde to. To nesvíčilo. Ty lidi, jak si tísknou v hubě, vole. Klid. A nebo tam do ten pomad a nechat to jedno. Páčko jenom přidám, uberu a přidám. A ten pomad ale bere až na ně. Prej tam je míň sněhu. Prej tak, je to dobrý a můžu jít ze psem. No to chtěli projet, aby se tady mohli projít ze psem. Jsi měl pozvat nějaký traktor, ne? A člověk tady sám nemůže. Jako, kolikrát stačí, když někdo pojde na takže jenom... Já ti asi vezu do záběru.
A už byli rychlejší, že?